V této části se podíváme na práci s textem a práci s cestami. Nejprve se tedy podíváme na text. Vytvoříme dokument. S textem pracujeme tak, že vybereme nástroj text, nalezneme ho v panelu nástrojů, klikneme libovolně v dokumentu, kde chceme, aby se nám text objevil, a začneme psát. Aloha, aloha. Aloha. Můžeme samozřejmě, můžeme kliknout jinam, třeba kliknu do rohu, začnu psát aloha. Tak text se mi samozřejmě vykreslí jenom ta část, která je v tom dokumentu. Ten text tam jako takový bude, ale není viditelný, takže kdybyste to uložili, tak stejně uvidíte jenom tuto část, takže bychom viděli v tomto případě 2,5 písmenek. Můžeme vidět, že se nám ten text uložil ve vrstvě jako text. Já kromě textu můžu pracovat takzvaným textovým poli, který si můžu libovolně nadefinovat. Můžu psát v něm aloha, aloha, aloha a začne se mi vlastně upravovat ten nějaký to odsazování, od toho se mi začne automaticky upravovat. Další možnosti, jaký nám text nabízí, také jsou například teda změna fontu. Jo, když budete chtít měnit font, musíte dvojklikem, abyste si označili teda celý, popřípadě Ctrl A. A musíte ve vlastnostech, jo, volby nástroje. Tady se přesto nedostanete, ale musíte tady přes nástroje kliknout na tým font a tady si pak můžete dle libosti měnit font. Samozřejmě dáte mu velikost, jo, můžeme použít i nastavení tady. Můžete použít takzvaný editor, když je takový pokročilejší. Nabízí nám totiž možnosti svisle, teda pardon, vertikálně ten text psát. Jo, to už je na nás. Můžeme samozřejmě změnit barvu. Jo, opět musíte být. Také když jsem. Teďka jsem vybral pouze to poslední slovo. Takže já teďka, když změním barvu, tak se mi změní pouze. Jo, tak se mi změní u celého. Dobrý, zde jsem měl označený celý. Bych to musel mít zvlášť ten text. Jo, tak. Ten text, když máme nějaké to textové pole, tak můžeme samozřejmě zarovnat nastřed, jo, jako v každém textovém editoru. Můžeme dát nějaké odsazení prvního řádku. Můžeme měnit vlastně odsazení mezi sebou ze zhora dolů a rozptyl písma. Jo, rozptyl těch písmenek mezi sebou. Samozřejmě, kdybyste chtěli, tak můžete, teď označím celý text, tak si můžeme použít tučnou variantu, kurzivu, potrhnout, popřípadě přeškrtnout. Obecně se přeškrtnutí jako typograficky nepovažuje za vhodné řešení. Maximálně někde tedy přeškrtnutí používat spíše jako dekorativní prvek. Jo, máme samozřejmě i ty vlastnosti tady. Měnit barvu, velikost můžeme si změnit podle sebe. Necháme v pixelech. To byla práce s textem. Poslední věc k textu tak je manipulace. Jo, takže v případě, že já mám tento text, budu chtít provádět s ním třeba transformaci, že nástroj škálování. Jo, nástroj škálování a já vlastně ho budu
Tak můžeme zvětšovat, tak můžeme vidět, že se nám ten text převedl na raster, na obrázek. Můžeme vidět, že to je i nekvalitní. Jo, obecně pracujte s textem jako s textem, nikoliv jako s obrázkem. Že já se vrátím zpátky, takže v případě, že když budete chtít tedy zvětšit ten text, tak se opět přepnete do textu. Musíte být nakliklí z textu, označíte si, co chcete, a to pak můžete libovolně. No, můžeme s tím manipulovat, jak chceme. Tak s ním pracujte, s textem jako textem. To bylo asi vše podstatné k textu a podíváme se na cesty. Já se vrátím na začátek. Cesty. Co jsou cesty? Cesty jsou pomocné křivky. K nimiž můžeme provádět například výběr a často se používá právě s textem, protože můžeme tu křivku libovolně editovat a pak tím můžeme editovat i výběr. Vybereme tedy nástroj cesty. Já si můžu nakreslit nějakou křivku. Vidíme, že křivka je otevřená a někde se nám vlastně neukáže. Jo, já když to odentruju, tak se mi rovnou provede výběr, což mě teda teďka příliš nezajímá, ale podíváme se spíše do cesty a můžeme vidět, jo, takže dole jak máme vrstvy, třetí záložka jsou cesty, tak se mi vytvořila cesta. Si můžeme pojmenovat cesta 1. Jo, můžeme. Jo, můžeme to pak s tím editovat různě. Kontrolem D zruším výběr. Já když kliknu vedle, tak můžeme vidět, že nám to vlastně zmizelo, no protože ve vrstvách ji nezobrazuju, zobrazujeme to pouze v cestách. Takže když to použijete očičko tady, tak máte vlastně viditelnou tu cestu. A když budete tisknout, ukládat, tak se vám ta cesta zde neuloží. Je to pouze, jako, slouží nám pouze pro nás, jo. Ona se nám nezobrazí. Práce s cestami, tak cesty jako podobně vrstvy můžeme je kopírovat, můžeme duplikovat, přejmenovávat a můžeme s nimi provádět výběr. Tak buď před kliknutím a máme tady tlačítko výběr do cesty, tak se mi provedl výběr tohoto čtyřstěnu. Já jsem tady neuzavřel tu křivku, ale ona se mi uzavřela sama. A pak s tím výběrem můžeme pracovat jako s klasickým výběrem, takže já si můžu vzít tady kyblík a teďka jsem toho pozadí nám vybarvil tento čtyřstěn. Můžeme samozřejmě s tím výběrem můžeme i vyřezávat toho výběru. Další možnost, jak pracovat s výběrem, je převádět objekty do výběru. Já si můžu tady vybrat třeba obdélník. Mám výběr obdélníku a budu ho chtít převést na cestu, tak buď to dáme, tady můžeme dát výběr, vybrat a je to na cestu. Když to asi zruším, tak výběr mi zmizel. Nicméně nezmizel, on je zde v cestách. Jo, očičkem si ho zobrazíte. Dáme si to obdélník. Samozřejmě můžeme s těmi cestami pracovat podobně jako s vrstvami, můžeme je i zvětšovat, zmenšovat. V případě, že budete chtít transformovat cestu, musíte si ujistit, že jste přepnutý tady na cesty. Jo, tak já už potom můžu.
Vidíme, že cestu jsem zvětšil. Můžeme použít libovolné operace. Nezapomeňte se potom vrátit zpátky. Můžeme tady třeba překlopit. Opět musíte být nakliklí v cestě. Překlopili jsme nahoru obdélník. Poslední možností, nebo jednou z dalších, z poslední, kterou si ukážeme, je tedy práce s textem, potažmo jako s cestou. Tak já můžu napsat zase nějaký text, třeba opět aloha. A já si ten text můžu převést pravým kliknutím na tu vrstvu aloha, tak si můžu převést na cestu. Potom, já když si to zobrazím, já si tady tu vrstvu aloha vypnu, tu vrstvu textu, vytvořím si tady místo toho průhlednou. Tu průhlednou vrstvu vyplním třeba modrou barvou. Půjdu do textu, půjdu do cest a dám výběr. Tím se mi vytvoří výběr a už můžeme s Ctrl C, Ctrl V. Můžeme uložit a máme novou vrstvu. Máme vyřízlý aloha. Jo, to červený tam nebude, to je jenom ta cesta. Já si to můžu odkliknout a máme vyřízlý. Samozřejmě s tím výběrem můžeme jako předchozí ukázce pouze použít výplň a nemusíme vyřezávat. Jo, to už je na nás, jak s tím budeme chtít pracovat. Poslední věc, co si ukážeme na cestách, tak ještě vybereme text. Ačko. Se to tady zvětšíme. Na to Ačko zvětšíme. Jo, vždycky zvětšovat text, nikoliv jako obrázek. Protože ten text je de facto křivka. Tak a já mám tady velké Ačko, já si ho můžu převést opět na cestu. Vrstvu už můžeme klidně vymazat. Máme uloženou jako cestu. A poslední věc, co z ní ještě můžeme dělat, tak je upravit tu cestu. Já si klidně tu cestu, když tam bylo to pravím, jo, upravit cestu, tak já ji můžu editovat libovolně. Samozřejmě si můžeme udělat kopie, jo, si to udělat. A vlastně klikneme vedle. Tak jsme si vlastně upravili tu křivku. A potom využít normálně výběr a můžeme s tím pracovat. Libovolně. Tak to byla základní práce s textem a s cestami.